Jsem vás přivedl do dobré nálady. Vy mě ano. Přiznávám se, že já nejsem rád, když mám narozeniny, nevím, jak to máte vy, ale prostě nepřipadá mi to dobré. Myslím si, že je dobré se radovat až tak po 90. Si člověk říká, tak super, tak jako mám to, jo. Ale a pak třeba dejme tomu do 30. A to mezi tím jako je takový, jako... Ale každý to má jinak a já jsem rád, že právě mohu to překonat. Jednak teda prací včera, protože jsem opravdu od rána líte tak hadr na holi a večer jsem si krásně zahrál v Internacionálu. A dnes tady mezi milými lidmi, já vám moc děkuju, že jste přišli. Každopádně věřím, že to není naposled, jednak teda, že se ještě dožiju dalšího roku, to předesílám. A jednak, že se uvidíme na některé z dalších akcí, a to nejen třeba akcích mých, ale paní ředitelka tady má úžasný program, opravdu. Kéž by bylo víc takových paní ředitelek, a já bych jí všechno dal a všechno dovolil, jediné, co jí zakážu, ale to je samozřejmě až za mnoho let, nesmí nikdy do důchodu, vy tady musíte být prostě na pořád, protože taková paní ředitelka tady už prostě nikdy nebude. A to teda, a to ještě řeknu na samý závěr, to chtěli tu pobočku zrušit tady. To by byl konec kultury na Praze 1, co na Praze 1 v celé galaxii. Tady tu pobočku, mimochodem první pobočku dokonce vůbec městské knihovny v Praze, kde vystupovali kromě mě takové osobnosti jako třeba Antonín Sova a další, tak ta prostě nám tady musí zůstat. Ať žijou Hradčany a jednou ročně mi to prosím dovolte, ať žiju já.